Vítám vás i dnes odpoledne, milí přátelé. Jsem rád, že jste si udělali čas i k tomuto tématu. Bible mluví pravdu, máme znovu půl hodiny věnovat tématice Božího slova. A věřím, že vás tedy i to dnešní rozebírané téma přesvědčí o tom, že skutečně Bible mluví pravdu. Bible je Boží slovo. I posledně jsem se snažil představit, že Pán Bůh sám se zjevuje v přírodě, ve vesmíru, v nás samých. Bez Pána Boha jsme vypráhlí, potřebujeme ten božský dotyk, sílu od něho. A to jsou ty naše osobní prožitky. Ale bylo by málo, kdyby k nám Pán Bůh nemluvil a on nám opravdu dává najevo třeba jeho mínění o nás, o našich potřebách. Prostě můžeme s ním komunikovat prostřednictvím jeho slova, prostřednictvím Bible. Bible je stále nejprodávanější knihou na světě. Představte si, v té době zdá se, že ateismus válcuje celý svět, nicméně Boží slovo je stále předmětem velkého zájmu. Ano, možná mnozí z vás mají zkušenost, že když někteří vaši přátelé a známí zjistili, že se zabýváte Pánem Bohem a duchovní literaturou a čtete Bibli a podobně, tak jste se setkali třeba s úšklepkem anebo s posměchem, i když troufám si říct, že dneska už to není zase až tak, jak to bývalo kdysi. Když jsem já byl mladý a když se někteří v domě pouštěli a různým způsobem mě titulovali, protože jsem si prezentoval jako věřící chlapec. Dnes víme, že i američtí prezidenti přísahají na Bibli, aby jejich slova měla váhu a důvěryhodnost. Jeden z prezidentů amerických dokonce prohlásil, že důkladná znalost Bible má větší cenu než vysokoškolské vzdělání. A tím jistě nechtěl dát najevo, že vysokoškolské studium nemá cenu, anebo toto vzdělání vůbec chtěl znehodnotit ani náhodou. Ale jistě umíte pochopit, o co tady prezidentu Rooseveltovi šlo. K čemu by bylo, kdyby měl národ plný vzdělanců a tito vzdělanci se neuměli chovat? Neznali žádná morální pravidla, žádné hranice. A proto z tohoto důvodu ukazuje, že důkladná znalost Božího slova je důležitější než to, aby byli lidé vzdělaní. Dodnes mnoho lidí obětuje kvůli Biblii a kvůli víře v Pána Boha velmi mnoho. Tento obrázek posílám vám s ohledem na časopis Hlas mučedníků. Zdálo by se, že v dnešní době přece žádní mučedníci nemohou existovat, že by někdo pro víru pokládal život. Ale i když nebudu vzpomínat žádné příběhy, v těchto časopisech jsou zkušenosti právě tohoto typu, co lidé jsou někdy nuceni obětovat jenom proto, že se přiznají k Bibli jako knize knih a ne třeba ke Koránu nebo k něčemu jinému. Něco všeobecného o Bibli. Tak musím vám říct, že Bible je velmi stará kniha. Bibli nenapsali mniši někde ve středověku, jak jsem se s tou myšlenkou také už setkal, ale Bible byla napsána v průběhu 1600 letech. Ano. První, kdo psal knihy Mojžíšovi, byl Mojžíš 1500 let před naším letopočtem, zatímco Jan, který psal knihu Zjevení, poslední knihu Bible, tak ji napsal ke konci prvého století našeho letopočtu. Takže 1500 let před naším letopočtem, 100 let našeho letopočtu dává
tedy tu časovou linii v údobí, ve kterém byla Bible psána. Napsalo ji asi 40 pisatelů, tedy ne autorů, ale pisatelů. Hned vám vysvětlím, proč to rozdělení. Tito pisatelé se navzájem na mnoze, ne všichni, ano, neznali oddělení od sebe časově i třeba zeměpisně, ale měli také rozdílné postavení. Ne všichni byli vzdělaní, ale byli vzdělaní natolik, že mohli psát. A tak tedy psali to, co jim Pán Bůh položil na srdce a k čemu je vybídl, aby to zapsali. Bible obsahuje Starý zákon a Nový zákon. Ano, Starý zákon obsahuje větší část, 39 knih Starého zákona, zatímco Nový zákon má jenom 27 knih toho Nového zákona. To jsme tady, toto je Nový zákon, toto je Starý zákon. A musím vám říct, že když budete číst sami Bibli od počátku, zjistíte, že ano, Bible má nádherný začátek, ale Starý zákon začnete číst ke konci a zjistíte, že to není moc pěkný konec, protože poslední slovo Starého zákona je prokletí. To je divné, vidíte. Nový zákon zase jako kdyby skočil rovnýma nohama do problému. Najednou je tady Mesiáš. Ale proč? K čemu vysvoboditel? Nedává vám to smysl. Totiž Nový zákon bez Starého zákona nemá začátek. Stejně tak jako Starý zákon bez Nového zákona nemá konec. A když se podíváte na závěr Nového zákona, vidíte apoštola Jana a knihu Zjevení a tam popis Nové země, tak najednou chápete, že Bible popisuje úžasné dějiny od stvoření světa přes všechno to klopítání, kterým lidstvo prošlo, až po příchod Mesiáše, první příchod Mesiáše, o kterém píší knihy jako Matouš, Marek, Lukáš a Jan, Evangelia, a až nakonec knihy prorocké, nebo kniha prorocká, jako je Zjevení, nám ukazuje novou zem, do které jsme všichni zváni. Tak to je ten Starý a Nový zákon. Bible je psaná hebrejsky, aramejsky a řecky. Nový zákon v řečtině, hebrejštině celý Starý zákon a až na výjimky, tedy jsou výjimky, jsou psané aramejsky. A jak jsem se zmínil, ten jediný autor Bible je sám Pán Bůh, Hospodin. Ano. Ten termín, ano, tak to praví Hospodin, nebo stalo se ke mně slovo Hospodinovo řkoucí, jinými slovy, Pán Bůh ke mně promluvil, nebo Pán mi řekl, napiš to, tak těchto termínů je v celé Biblii 3000. 3000krát nás přesvědčuje samotná Bible o tom, že to není lidské dílo. Že nikdo z těch autorů si nesedl jednou večer a říká, já bych měl napsat nějakou knihu a nějakou pořádnou, která by se dobře prodávala. Nikoliv. Inspirátorem této knihy, proto ji říkáme kniha knih toho Božího slova, nemohl být člověk, jestliže to má být Boží slovo. Vím, že to může být pro někoho výzva, ano, že opravdu je kniha Bible, tedy je Božím slovem, tak to je to téma, které bych rád s vámi dál rozebíral. V epištole Timoteovi, v druhé epištole, v třetí kapitole čteme tento výrok. Veškeré písmo pochází z Božího ducha. Tím není řečeno, že jakékoliv písmo. Tím tady apoštol Pavel hovoří o Bibli. Hovoří o Starém zákoně v první řadě, ale hovoří o písmu svatém starého, můžeme říct i Nového zákona tedy.
A toto písmo, které pochází z Božího ducha, je dobré k učení, usvědčování, k nápravě a tak dále. Jinými slovy by se dalo říct, Bible, Boží slovo, je praktická kniha. Ono vás vychovává, abyste žili spravedlivě a abyste jednali správně. Je to kniha, která nám přiblížuje, jak vypadá ta morálka, se kterou můžeme počítat v tom slušném prostředí nebe, do kterého jsme také všichni pozváni a zváni. V druhé epištole Petrově apoštol Petr říká, nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle, nýbrž z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslaní od Boha. Znovu, text, který nám ukazuje na to, kdo je původcem Bible. A Žalm 119. ten nám říká, že to nejhlavnější v tom Božím slově je pravda. Víte, musím říct, že v Biblii není všecko. Jsou věci, které byste rádi od Pána Boha věděli a on vám je neřekne. V Biblii prostě není všecko. Ale Boží slovo si ani nedělá nárok, že nám řekne třeba tajemství vesmíru, které dnes nad kterými si věci lámou hlavu. A nebo proč je ta příroda taková, jaká je. Pán Bůh by to mohl povědět. A on svá tajemství stále ještě schovává. Ale to, co nám zjevuje v Božím slově, tak to říká v Žalmu 119., to hlavní není množství informací, ale pravda. O čem Pán Bůh mluví v Bibli, to je pravda. Jestli je to skutečně tak, pak si z toho dělám tento závěr. Může existovat nějaká důležitější kniha, než je Bible? Když v Bibli je, to nejsou názory nějakého strýčka, nějakého kazatele, nebo já nevím někoho. To je prostě pravda. Bez ohledu na to, jestli kdo věří nebo nevěří, tak to je pravda. Nemohou být pravdy dvě, třeba jedna moje, druhá tvoje. Jestliže skutečně to podstatné, co je zjeveno a to nejhlavnější v Bibli, je pravda, pak je to kniha, kterou bychom se měli zabývat a znovu říkám, bez ohledu na to, jestli ji věří někdo nebo nevěří, musím říct, že Bible v tomto směru má a měla v minulosti množství nepřátel. Až archeologie mnohé věci, které Bible na svých stránkách uvádí, potvrdila, tak samozřejmě nepřátelé musí zařadit zpátečku. Až do 19. století jsme toho věděli o tom starověku, biblickém starověku, věděli málo. Ale v tom pozdějších letech, a teď myslím na Napoleona, to znamená 18. století, v jeho tažení do Egypta, možná, že mnohým z vás se něco také vybaví ještě ze školních lavic a z toho, co máte načteno. Když Napoleon táhl do Egypta, tak sebou vzal také vědce a odborníky. A udělal dobře, protože se zajímal o historii a právě tito odborníci mu mohli pomoci historii rozumět. Při opevňovacích pracích jeden z důstojníků objevil u Rosety, což je jedno místo v Nilské deltě, městečko, tak našel zvláštní kámen, který byl popsán třemi zvláštními nápisy. První dva nápisy byly tedy nečítatelné pro ty účastníky té expedice, protože tam byly popsány hieroglyficky a druhá část byla popsána demotickým písmem. Hieroglyfy bylo písmo starověké,
a nápisy v posvátné, kterým rozuměli kněží a zasvěcenci. Démotické písmo bylo písmo běžného tehdejšího obyvatelstva. No a řečtina byla úředním jazykem, kterým se běžně mluvilo ve druhém století před naším letopočtem. To je doba, ze které tento kámen z Rosetty vlastně pochází. No a vlastně byl to tento kámen z Rosetty a v podstatě to, že umožnil rozluštění démotického písma a hieroglyfů, tak tím probudil zájem o archeologii, která vlastně potvrdila biblické zvěsti. Například lidé, kteří tvrdili, že Izrael žádný neexistoval. Izrael neměl žádné místo, tedy v Palestině. A jejich nároky Izraelců jsou plané. Tak izraelská stéla dokazuje, ano, z 19. dynastie, z doby Ramzese II., tak říká, že Izrael má svoje místo pod nebem. Stéla, to je vlastně kámen, který bychom mohli přirovnat k nějaké vývěsce v dnešní době veřejné, na které ten panovník nebo ta státní správa dávala na vědomí důležité skutečnosti. A tato izraelská stéla nebyla nalezena v Izraeli, ale v Egyptě a oznamovala tyto věci, které tam teď nalevo můžete číst. Kanán je zpustošen, zbědován, dobytý Aškalon, Gezer, Zajat, Jalom už více není, Izrael leží pustý, jeho sedba je zmařena. Takže to jsou věci, které signalizuje, jo, Izrael měl svoje místo. Izrael měl také svoje místo v Egyptě, podívejte se. Izrael do toho místa do Egypta přišel v jisté době. Konkrétně dnes už víme, že to bylo 17. století před naším letopočtem. To byla vlastně doba Josefova. Doba, kdy Semité, ano, ty semické kmeny přišly do Egypta. Stejně tak v Božím slově čteme, že Izraelité stavěli Rameses a Fíton jako dvě důležitá města v tehdejším Egyptě. No a podívejte se, pan profesor Manfred Bietak jedno z nich vykopal. Takže dnes už víme, že opravdu Avaris, tedy Rameses biblicky, bylo to město, který Semité, že Izraelci, kteří postavili, a tam je jejich podpis. Celá řada zvláštních věcí, které byly objeveny díky archeologii, a jedním z nich je také papyrus Ipuwer z 20. dynastie egyptských panovníků. A co je zvláštní, tento papyrus obsahuje text, který velmi, velmi přirovnává nebo popisuje průběh rán, které dopadaly na Egypt. Ano, rány stíhají celou zemi, krev je všude, řeka je krev, lidé žízní, ano, brány a zdi a sloupy jsou zničeny ohněm a tak dále. Všude jsou lidé, které pochovávají své bratry. To je vlastně rána, když byli pobiti vlastně všichni prvorození. To jsou zvláštní skutečnosti, ano. Pak, jak vycházeli Izraelci s množstvím majetku, poslední věta říká zlato, blankit, stříbro a malachit, karneol a bronz mají otrokyně zavěšené na sobě. To jsou všechno věci důvěrně známé ze stránek Božího slova. A najednou je nám to potvrzeno i z jiného konce, ze strany jejich nepřátel, podívejte. Nebo v El Arish, jeden z archeologů na návštěvě jistého zemědělce, našel takové korytko, kde krmil dobytek a on byl popsán hieroglyfy.
A na nich, na těch hieroglyf, nebo na tomto kameni, bylo ukázáno, že v Egyptě byla tma po 3 dny. Stejně tak, jak je to napsáno v 2. Mojžíšově. Král zahynul ve vodním vichru, když bojoval proti těm, kdo páchali zlo. V podstatě se jedná o zmínku o exodu, o východu Izraelců z Egypta v podání Egypťanů, jak to viděli a prožívali oni. Je tam spousty důležitých věcí, které by bylo důležité zmínit, ale aspoň to málo, s čím se mohu spolu s vámi podělit. Nejpřednější věc tvého slova je pravda. Znovu zdůrazňuji tuto skutečnost, že možná bychom chtěli vidět ještě něco jiného a víc, ale studium těchto věcí nás přesvědčuje o tom, že Bible mluví pravdu. Svědky u mrtvého moře nás přesvědčují o tom, že Bible, kterou čteme, třeba konkrétně Izajáš, prorok, který tam byl nalezen, ano, ve spise ze 2. století před Kristem, je totožný s tím, který čteme my ve své Bibli, tak to dává velkou autoritu Božímu slovu a nemusí opravdu nikdo pochybovat o tom, že když si vezme do ruky Boží slovo, že to je stejné, konkrétně Starý zákon, že je stejný jako ten, ze kterého čerpal Pán Ježíš Kristus a ze kterého v Novém zákoně tak často citoval. No. Henry Layard objevil rozvaliny Ninive a také rozsáhlou knihovnu krále Assurbanipala. Kdo by věřil, že nějaký král Assurbanipal existoval? O něm mluví Bible, ale až vykopal Henry Layard Ninive a objevil knihovnu tohoto zmíněného krále, tak o tom nikdo nemusí pochybovat. Ano. A v této knihovně jsou spisy na hliněných tabulkách, které potvrzují příběhy z Bible o stvoření, o potopě, o místech důvěrně známých z Bible, o postavách, jako byl Abraham, Ezau, Izrael, Sinaj a také města Sodoma a Gomora. Takže když Koldivej, potom další archeolog, vykopal Babylon, tak říká, zvláštní, do té doby nikdo nevěřil, že nějaký Nabuchodonozor, který je vzpomínaný v knize Daniele, jestli existoval tento pán, a pak jej Koldivej objeví, ano, jeho jméno napsané na množství cihel, které nesou pečeť tohoto krále. O tom, jak vypadal dnes Babylon, si můžeme udělat představu, ale můžeme říct, donedávna byl zavátý pískem. Babylon a Nabuchodonozor, podívejte se, to patří dohromady. Když čteme knihu Daniele proroka, tak se seznamujeme i s tímto zvláštním a mimořádným panovníkem. Skutečně to musel být nesmírně schopný člověk, jednal jako despota, jednal opravdu nemilosrdně a tvrdě, jak měli despotové v tehdejší době zvykem. Ale co je zvláštní, tenhle ten pán prožil svoje obrácení. A i když byl nejdřív uctívačem model všelijakých, tak nakonec se stal vyznavačem toho živého Boha, který všechno stvořil a kterého vlastně my z přírody a zejména z Božího slova můžeme poznat. On ho poznal ze svědectví, které dostal od toho svého služebníka Daniela. Ano, proroctví knihy Daniele je velmi zajímavé. V závěru této knihy Pán Bůh dává pokyn Danielovi. Ty, Danieli, zavři slova tato a zapečeť knihu tuto až do času konce. Mnozí budou pilně zpytovat, nebo studovat, jenom, a rozmnoženo bude umění. Je to zvláštní, že skutečně v naší době se
rozmohly takové oblasti a vědní obory, zmínil jsem tedy archeologii, nebo v oblasti třeba jiné genetika, které ukazují skutečně, že není myslitelné, aby lidé zůstali u svých běžných zaběhnutých systémů a představ víry anebo pověr. Lidi bude zajímat, jaká je ta skutečnost, jaká je opravdu pravda, čemu mají věřit a co mají zanechat. Tak to představil Pán Bůh Danielovi už v 6. století před Kristem. A říká mu, Danieli, tvým proroctvím lidé nebudou rozumět. Zapečeť tuto knihu. Tato kniha není určená všem lidem v celé historii. Tato kniha je určená zejména lidem v době konce. Lidem bude nesmírně záležet na tom, co je pravda. Nesmírně jim bude záležet na tom, aby nebyli podvedeni. Budou chtět vidět, jaká je skutečnost. A v té době Danieli bude potřeba této knihy zapečetit. Ano. Až ji budou lidé zpytovat a rozmnoží se umění, pochopí ji. Tato doba je tady, přátelé. A můžu vám říct, že něco, co je překvapivého, co v Božím slově jsem už já ve svých 17 letech objevil a co mě nesmírně překvapilo, je to, že Pán Bůh nám lidem zjevuje budoucnost a v tom zjevuje i sám sebe. Pro Pána Boha není tajemstvím, co bude zítra a pozítří. Pán Bůh dokonce u Izajáše říká, já jsem Bůh silný a není žádného jiného Boha, který by se mi podobal, který oznamuji při počátku konec a hned zdaleka to, co se ještě nestalo. Ano, a o tom budeme hovořit příště. Příště bych spolu s vámi rád otevřel Danielovu knihu, 2. kapitolu a ukážu vám poselství nebo informace, které Pán Bůh dal v době Danielově, tedy 600 let předtím, než se Kristus narodil. Pán Bůh dal informace nejenom, jak budou probíhat dějiny, co se stane za, já nevím, 50, 100, ba ne, co se stane za 600 let a ještě později. Dokonce, co se bude dít v naší době, předpověděl Kristův příchod a nejenom ten první, ale i druhý slavný Kristův příchod představil závěr dějin. Proto je tato kniha tak nesmírně důležitá. Víte, jestliže něco může člověka přesvědčit, že Bůh musí existovat, mimo to, co už jsme si tady posledně řekli a to, co jsem zmínil až dosud, je to, že opravdu, jestli je někdo, kdo zná budoucnost, tak to může být jedině Pán Bůh. Zvu vás teď na příště. Můžete si, pokud máte Bibli, i tu 2. kapitolu Danielova proroctví najít a přečíst. Bude vám to k dobrému. Moc se na vás těším. Pokud budete mít nějaké dotazy, klidně můžete, máte také odkazy pod videem, takže můžete se cokoliv zeptat. Neslibuju, že vám všechny vaše odpovědi nebo všechny vaše otázky zodpovím, ale co bude myslitelné, rád se s vámi podělím o to, co bude možné. Takže těším se, že se s vámi budu moct zase po týdnu setkat. Pán Bůh vám žehnej. Pojďme se ještě pomodlit. Pane dobrý, tolik ti děkujeme za to, že zjevuješ sám sebe nám lidem, pro které jsi tajemstvím a nepředstavitelným. Děkujeme ti za tvé slovo a moc tě prosím, pomoz nám svým duchem, kterým jsi inspiroval své slovo, pomoz nám také svým duchem tomuto slovu rozumět. Prosím ti za ty, kteří budou číst tvé slovo,
i za nás všechny, kteří pracujeme tady právě proto, abychom se podělili o tvé slovo. Buď tvé jméno ve všem vyvýšeno, až na věky. Amen.